Čus lidi, tady je Plyman.cz a Solidar.cz a dnes si ukážem The Forest. Ale je to moje video. Ne, to je moje video. Když jsme se domluvili předem, že je to moje video. Ale já se domluvil na to, že je to moje video. Je, už padáme, hele. Ne. Je to moje video. Co tam kurva to namrdělá? A co tady ten žalud? Chudák malej se musí posrat, ty vole, u toho padat letadlem, jo. Dráva v letadle. Já viděl zahradu. Ty vole. To musí být ale totálně zulenej. Křovák! Ty vole, co to za větamce? Ale je bez koulí. Fuj. Ty vole, dobrý postřeh. Co to byla sakra za sukinku? Počkej, on je ale fakt bez spodního prádla. Měl by si vzít nějaký slipy. Jo no. Prase jedno. Ty ale hniumus. No, trochu špinavý jsme. Trochu jsou lagy, když se načítá svět, ale to je tím, jak padají ty jo. Snímky. Takže se omlouvá Solidar i Playmans. Tady je co se žerem. Nějaký takový keci. Jdem si vzít omelétu. Kečupem hlavně. Nebo tu lahvičku prostě. Ty vole, to je ale noha. To je nějaká tenká noha. Klobasa. Anorektici. Typický oni. To jo no. Škoda. Mohli bychom si udělat kafe. Zkoušel si, jestli nefunguje. No když podpálíme letadlo, tak bysme to možná měli na čem udělat. Atomovku udělat? Myslíš na to, co já? Jo, ale řekni to radši první. Jo, ale já čekal, že to řekneš ty první. Tak to jsme kurva pořádný retardy. To asi jo. Nějaký bylinky. Ty máš kytíčku, dej si to na hlavu a budeš pan kytíčka. Pan Růženka. Tak abych to shrnul, tak dneska si asi postavíme baráček někde. Dědinu, já chci dědinu. A seznámíme se s domorodcama, neboli s bezďákama. Jedno z toho, vyberte si. Tak, lesko, tak. Poradí vám co a jak. Čuráku. Pojď sem, pojď sem. Aha, mě všich zabil trochu víc. Vem si maso. Žádný nemají. Hej, ten růžovej kufřík vypadá jako Durex. Ne, to je Lokita. Hele, to je moje hláška, vole. A to první byla moje hláška. To je možný. Je. A, bezďák. Jo, tak o tělech jsme vám říkali. Jo, přesně tak. Ty vole, ale tenhle už nemá ani tu sukínku. A vypadají ještě hůř, než jsem si myslel. Zkusíme vlíz na strom. Zkus to, ale hlavně nespadni. No, ty jsi ten strom, pod to. Já chci na strom. Les. Počkat, já zapomněl, jak se leze. Aha, tak to je pěkný průser. Prohlastuje cikáně. Ty vole, to je negr. Hej, fakt negr. A schoval se do stanu, kde je? Jo, počkej, on je tady. Schovej se dostanu, kámo. Co to tu je? To jsou nějaký kule? Bulvy. Vole, to je nějaký bobr. A jo. Ne, pavouk, vypadá to jako pavouk z dálky. Pavouček. Klobouček. Zřešil si. Bobřisko. Tak. A hele, lenochod, zabij lenochoda. Počkej, želva. Zkus to zabít. Parchante, sípni. No to je... Ty, rozkřupni to pořádně, musíš ket. A bude to. Fuj, to je bezděl, on se o to postará. Je to tvoje kory. Počkej, ne, to je ten negr, ne? No jo, negr.
Ne, vážně lidi, já nejsem rasista. Já taky ne. Ale tohle je vážně negr. To je hajzl. Negr bez koulí. Ne, to je mimozemštěn bez koulí. A ještě k tomu plešatej. Černý mimozemštěn bez koulí. A mlátí tě. On je to magor. Tomu chlapovi nějak hrabe. Taky udělej to. Buah. Myslíš, že s nás zastrašíš? No, ty seš ale retard bez koulí. Otvírá držku, strč mu hlavu. Ale hezký bříško. Hele, zuby. Co to je? Hele, kamínek. Co to z... Blbej pták. Kdyby jsi to sejmul, třeba by nám poradil co a jak. Hele, jeho hlava zase zmizela. Sebrali. Oh, nasaď si ji. Aha, to jo, asi nejde. Jo, já budu vlátit jeho hlavou. To bude boží. Počkej, hele. Tady je od Durex. Baťužek. Nebo kufřík. To vypadá trochu divně. Vyhulmi. To je jízda. Ta hlava to vážně umí. Proč si nemůžu vzít aspoň spodní prádlo? Mají tady kufříku dost. Můžu jim prostě nahánět. Tedy jestli nosím nějaké spodní prádlo. Ta hlava to vážně umí. I ve všech oborech. Tenisák. Proč? Hele, když nemají koule, proč si tam nedají aspoň tenisák? Nevím, zeptáme se jich, až nějakého z nich uvidíme. OK. Oni umí mluvit, že jsem si nevšiml. No jak ti skřeky dělají. To je pravda. A doufám, že se neubytuješ blízko jeho, jejich stanoviště. Aby tam nedělali ty skřeky. Možná. To ví, co by si lidi pomysleli. Co tam je do forest? Ale ne, co tam dělají. Ty bezděláci. Ono to je dokonce mrtvý. Hele, trochu uschlý. Dáme ho zpátky do moře. Počkej, ono je to pochcaný nějaký. Ono se to nějak posvrtí. To je nějaký suchý. Fuj. Ale seknout do toho nejde. To je ale šmej. A teď na to šlápl. Já ho chci dát do vodičky, udělal. On bude žít, vážně. Koukej, udělal jsi na tom akorát tak šlápotu. To se jak prohýbá. A my nemáme nějak dost sil. Asi už ho to nebaví to prcat. Skopni ho tam. A je tam. A už plave. Ne, tak teď potopil se jak ten kámen. Ono to žije. Ale to bude tím, že mu to ještě. Hej, utopíme žraloka. No ten máli krásný zuby. Jo. Yeah. Taky bych chtěl mít takový. Nepozvědný šedivě. Co tam dělá? Vidíš to? On dělá. Pojď tak dolů a... To je bezdělácký sex. Ten negr mu hulil. To je ale... Vyprasata. Vypiasata. To je, to jsou piasata. Jako ale chodí pomal, jak je udělaný, jak se mu dá ani narovnat. Počkej. Je to ženská nebo chlap, protože to nemá koule ani ptáka. Ani jedno. Obojí. Ale je rozhodně to pořádný magor. Už by se mohl trochu umejt. Nenosí spodní prádlo a ani se neumí umejt. Vat, on si nějak natáhl. Aspoň nohy se mu umyly. Fuj jeho prdel. Tak pojď do vodišky. Pojď do vodišky. No, pojď se trochu umejt, jestli... Co to je? On tu vodu vysal prdelí. What the fuck? Tak tohle je hustej bůh. Prdel zpátky. A oni furt chodí odznova. To nevím. A už jsme zase zdraví.
Hele, chtěl by to postavit si nějaký baráček. Tak budem. Jen mu dáme ještě pěstí, aby na mě nečuměl. Ty jsi ho vyrušil při prcání tohoto, tohoto krásného divu. Myslím kámen, vole. Kámen. Zde. Zásilním kámen. Zde. Plňák. Zde. Jo, tak to už jsem oprcal, ale sežral včera. Dále čurák. No to je ale bestie. Když on utíká taky? Tak proč bych neutíkal? Ani chlupy to nemá. Myslím. Další. Oni už vynalezli žiletky. Asi jo, hele. Nebo jim asi ani nerostou. Tak mě ty uchylé. Ani tam dole jim to neroste, jde to vidět. Hele, tady je nějaký bobr. Bobr! Bobr, zabij bobra! O tomhle jsem jim vyprávěl, to je bobr. Yeah. Ten ocas úplně. Uděláme on běhá retardovaně. Uděláme si z něj trenky, kámo. A budeme mít bobra. Kam zmizel? On se utopil, ten debil. Ten kráter už je vážně saré. O, teď do palice, do machovice. A někam, kde to mohlo bolet. Další zmr. Nebo je to pořád? Je parkanté. Zabíhá. Ten debil se zeklukal. Oh, Hello Kitty. Hodná Hello Kitty, za to tě rozbiju a vyrabuju. What the fuck? Mně se to nelíbí. Sekera tam byla, hej, sekera tam byla. Ta se hodí. To je lepší sekera, ne? Fuj, ale trochu špinavá. Jdem si. To byla rychlost. Kdyby se tak rychle umylo nádobí i. Dáš to do vody a to umytí. Tyhle, to bych bral. Vždycky se s tím nádobím srát, vole. To je strašný. Mě vážně nebaví. A vážně nás to kurva hodně sere. Aspoň, že se to teď neseká. Tak si jdeme postavit asi ten barák, ne? Nějaký barák a asi to ukončíme. Asi jo, no. A když tak natočíme druhý part. Tak tohle to je teďka v modě. Jo. A z těch baráčků dělám dědinku. Že jsem si ale nevšiml, že je to v modě. Bydlí stát s bezdělákama. Ne. Tak vidíš. Jo, takhle bezděláci to je, tak to je v modě. Bum, moc. On tu sekeru drží, ale tak teple. Koukni se dolů. Ty vole, ten má macka. Ty vole. Ten má vážně macka, jako. To je macek, jak ten klacek. Jo no, a má větší. To je kláda, yeah. To je kláda. Šup. Ty vole, ale on má takový opozlý nechty. Fuj, to se mi vůbec nelíbí. To je pjásák. To by mohli ty nechty trochu propracovat. Má je takový úplně oslizlý. Jestli se na tuhle hru dívá jaký vynálezce, nebo spíš na tohle video, tak sakra spravte ty nechty. A nebo ty ruce, moje jsou celý takový vomaštěný. Já nevím, co v té hře dělají. Ten chlap asi hodně mastí. Asi jo. Párky? Nebo klobás? Že on ty domorodce loví kvůli tomu, aby jim mohl pastit. Když nic nemají. To je fakt. A kdyby měli, tak by mastil asi 1000x víc a jeho ruce by vypadaly ještě hůř. Hele, tohle je naše domácí zvířátko, jak mu budem říkat. Klobása. Pan Klobása, máte pěkný zuby. Ano. Vám povím. A nemáte voko, pane. Chudák, on vážně nemá voko. Pff, měl by se zajít k nějakýmu zubaři, ty klobáfo, fuj. Nebo na oční, musí hovno vidět. On vážně vidí nějaký hovno, má dokonce i tam na břiše. No fuj, to je pjáse. Co nějaká babička by ho měla zašít?
To asi jo. Ale nikdy asi těžko. Tak bábice mají takový ty velký jehle. Jehle. Ty být dobrá Čecha. Posekej ten strom, vole. Konečně. Bum, pác. Už to brzo spadne, myslím. Zkus to nějak tak nakroutit, aby to šlo na nějakou dobrou stranu. Vypadám se tak dřevorubec. Asi jo. Bum. Bác. Hej, ale ten zdík vypadá trochu divný. Ten postoj. Tak to je krů. Já se lek. Až mi normálně změk. Tak skáče rovně. Tak ty vývojáři mají jako ještě co dodělávat, hele. Já vím, že nejnovější 0.13. To jsme si chtěli stáhnout, ale docela dlouho by to trvalo, hele. My si hry nekupujeme, že ne? Ne. My se je stahujeme. My se je stahujeme. No. Stahujeme. Ale nevím kam. Co všechno stahuješ? Stahuju. No stahuju nevím, ale co vojdím, vím moc dobře. Už to budeme mít. Co to bude za stříkanec? To my jsme ten stříkanec sebrali, no fuj. Negr. Ty vole. Ty vole, hej, my jsme negr. Jo. Dobrý pocit. Když se zbílí, dostane negr. Proč je za mě negr? Už nikdy nebudu hrát tuhle hru, jen když ji budem natáčet. Jo. Což bude celkem často. Je hele. Modůvky, z kterých se otrávíš. Nebo taky přežiješ. Jedno z toho. A vypadá to, že jsi přežil. Hej, ale chtěl by to potkat ještě jednou toho bobra. To bude v příštím partě. Nějakej ten lov. OK. Když si dáme. Nějaký. Medic. Paralen. Paralen. Proč si ten strom rozsvítil? Asi je v něm baterka. Tyjo, oni to v tom forestu mají pro bakan, no šani. Jo no. Ale v reálu je to víc. Myslím. Když ten strom podpálíš, tak by mohl dost dobře svítět. Zkusíme to. On je ještě černější, ty vole. No to je pěkné. A máme baráček. Takže máme baráček a tenhle díl bude u konce. Ale ještě než to ukončíme, tak vám ukážem, svýho mocka. Jak z negra udělat zase bělocha. Přesně tak. Tak udělám bělocha. Skočíš do vody, zkus to. Skočím. Skočíš. Tamhle útes. Ale nezabij se. Radši to riskovat, tenhle díl ještě nebudem. Možná kdybych les do toho žraloka, tak by ze mě byl ještě větší negr. Takže. Běloch. A jsme běloch. Takže, pokud se vám toto video líbilo, dávejte lajky, odebírejte. A nazdar u příštího videa. Ale ještě to počká. A uložíme to. OK. Takže jak už tady říkal kolega od Plymensu. Plymens. Tak, jako. Takže odebírejte, dávejte lajky. A nazdar u dalšího videa. Bijou.